se jmenuje Oudkovka chlupatá. Tahle je načervenalá, tak se jmenuje načervenalá. Tahle připomíná břízu, je světlá, tak to je březová. A souvisí to taky s tím, že se říká, že je něco suché jak trout, jo, na trout. Jo, jo, protože no. Tam, když ještě pak zase půjdete podívat na tu stranu, tak tam jsou včelaři a oni tam mají pořád, kterým se kouří včely, aby moc nelítali, když je vybírá třeba med. A tak to se dává do toho kořáku a je to suchý a pak to hodí vidíte? To kouří, to, no. To je teda, se říká, že je to suché jak trout. Tak co, a po čem vám to voní? No, med. A co tam ještě cítíte, co? Přivoňte. Vosk. Vosk, přesně tak. To je včelí vosk, jo? To vytvořili ty včelíčky. Přesně tak, to se jmenuje plast, když to je celé. Babička má z toho svíčky. No, to ano, z toho se dělají i svíčky, další. No pojď, no kdo ještě neměl? No pojď, nestýď se. Zobrte si to nějakou. Dobrý, je to dobrý. Kde máš na spílata? Kde mé? Jo, se si to tak. Která je taková nejvíc tmavě hnědá. Holky, pojďte si to zdravit. Jo, jo. A podívejte se, která z nich by to mohla být, jak se může jmenovat. Výborně. Je to odkupka krásná. Která z nich je nejsvětlejší? Která huba je nejvíc hnědá? Výborně. A v názvu? Která hnědá? Výborně. Jo. Která huba má na sobě pásku, že vás nezbylo a bude to brunetec pásovat. Ale když vám to tady teplo, vypněte do toho, tak nechte trochu a ovoňte. A dostanete přímo do těch lízátka, jo? Jestli máte dobrý nos, tak usvědíte, že to je voní jak perní. Ahoj. Až jo, tady na to ne. Ne, to dělají oni. Jo, my? Jako máme málo. Tak jsem to někdy dělal, ne? Tak si vezte kolečko a namalujte si nějaký obraz. Třeba tady začnete, můžete začít třeba u pejsku, teďka je tam volno, můžete jít pejsku. A hlavně jak povolíš potom to odhadu. Máme, jo? Ruky za záda a nic jiného. A řeknu start. 3, 2, 1, start, jedem! Výborně, dobrý čas. Bravo, dobrý, zpátky, jo, dobrý, oba dva zpátky. Pojďme, odháknout, jedu. Vysoké, prosím tě. Dobrý. Tady tahle vypadá jako kopie.
jinému. Tahle houba je léčivá, tahle houba je jedlá. Tahle a tahle, to jsou vlastně ranoví parazité. To znamená, že když někdo poraní strom, třeba tím, že jede na motorce mimo cestu, nebo jeden strom spadne na druhý, nebo rýpá nožíkem do stromu, tak ten ranový parazit se tam uchytí a rozloží celý ten veliký dospělý strom. Vyroste tam takováto plodnice a celý ten strom je uhyneb, je lehoučka. Takže to jsou jednoleté plodnice. Ty vyrostou na jaře a na podzim znova. Ale ty ostatní, klidně si ho potěžkej, ty ostatní jsou těžké, velké a přirůstají několik let. Já si to píšu zpátky. Některé houby krásně voní. Čukni si tady téhle, čukni si téhle, čukni si téhle. Po čem voní? Tahle taky dáme kvůli paní učitelce. Počkej si ho. Po čem to voní, děcka? Nevoní vám to poperně? Čukni. Ne to voní poperně. On voní poperníku. Jo? No, to je krásný. To je takový kousek lesa tady mám. Houbkovka chlupatá, když si šáhnete, je krásně. Opravdu jak když panelová košile. Jo, takže je chlupatá. Troubnaté spásovaný má tady pásky, takže se to pozná. Tak mi se to trošku nepřišlo, že tady jich existuje. Když vidíte nějakého lesáka, tak se mu říká lesu zdar. Takže pozdravíme je a řekneme na tři. Raz, dva, tři. Lesu zdar! Super, bezvadný. Tak už víte, když potkáte, budete správní lesáci. Když takhle pozdravíte v lese. Děti, pojďte se podívat. Máme tady lesní divadlo. Všechny stromy rostou veselé dále a kůrovce se už nebojí. Já si myslím, že to bylo úplně skvělé. Mrkněte na to, jak vypadá ten lapač na kůrovce. Na to se podívejte. Já myslím, že můžu poprosit tady kolegyni, kdyby nám ho takhle přinesla dopředu, aby se děti mohly kouknout, jak takový lapač na toho zlovolného neřáda kůrovce, který nám ničí ty naše lesy, vypadá. Klidně si na to pojďte sáhnout, pojďte se na to podívat. I s panem Hajným samozřejmě. No a ještě jednou děkuju za skvělou ukázku a myslím si, že je velmi přitažlivou, daleko přitažlivější než ta samotná teorie, když se to postaví takhle prakticky, divadelně, tak to bylo moc pěkné. Ještě jednou děkujeme a přejeme hodně úspěchu ve studiu. Zatím nashledanou, dámy a pánové, já bych to nazval Divadelní spolek z lesa Střední lesnické školy z Hranic. Děkuju samozřejmě i pedagogům, kteří určitě nemalou měrou přispěli k tomu, že to vypadá takhle skvěle. Děkujeme moc.